Ústí nad Orlicí, hokynářství a kavárna provazované Jednotou bratrskou. S Danem, správcem sboru, se bavíme o financování Nízkoprahu a rodinného centra Srdíčko, právě zisky z provozu bezobalu a kavárny. Dále si povídáme o dobrovolnicích, o studentech z Erasmus+, kteří jezdí do Ústí nad Orlicí, o apiterapii nebo třeba o skleněném úle, který cestuje po školách. Zambar, což je kavárna Jednoty bratrský v Ústí nad Orlicí a současně je tady i bezobalový obchod. Tak já jdu právě dovnitř. Jsem v Ústí nad Orlicí a sedím tady s Danem Dostrašilem z vlastně Jednoty bratrský, kde pod firmou Be Happy nebo SROčkem Be Happy se provozuje tenhle bezobal, kde právě sedíme. Já bych začal hnedka s tím, co máte napsané na stránkách. Jsme parta nadšenců, kteří milují komunitu, přírodu i Pána Boha. Promítá se to do toho bezobalu všechno? Asi jo, protože tady vlastně ta církev vznikla, no, slavíme 520. výročí, kdy tady vlastně Jednota bratrská vznikla. Mm-hmm. Tenhle dům je tady 460 let. Mm. A vznikl vlastně jako z potřeby komunity, z lásky k Bohu a z lásky k lidem. Ten rozměr ekologický tam nějak nebyl v té době. V podstatě všechno bylo ekologický. Cokoliv se rozpadlo, tak se rozpadlo. Ale když jsme vlastně tady vytvořili tu komunitu i maminek v mateřském centru, tak to celé vlastně začalo dávat smysl. Maminky chtěly vařit zdraví a dobré věci pro svoje děti, nechtěly zatěžovat tu planetu pro další generace, takže víceméně z toho vznikl i ten bezobalový obchůdek, taky z toho, že jsme včelařili, takže jsme se učili, jak ta příroda funguje, kdy co kvete, jakým způsobem udělat oběh lahviček od medu kilovejch. Takže všechno to nás dovedlo nakonec k tomu, že tady máme bezobalový obchůdek. A funguje v Ústí nad Orlicí? Funguje. Za covidu, když se lidi vařili hodně doma, tak fungoval ještě líp. Fakt? A přes Vánoce samozřejmě, kde lidi nakupujou dárečky, tak funguje ještě líp, to je vždycky nejlepší. A pak máme tady lidi, kteří chodí pravidelně, chodí si sem nadrtit zrní, aby měli vločky, chodí si sem udělat mouku, chodí si sem namlít kafe, tak to jsou ty nejpravidelnější. A pak jsou tady lidi, kteří prostě přijedou a nakoupí si 5 litrů oleje, aby měli příští měsíc na čem smažit, a zase přijedou za měsíc. Takže máme tady různý lidi. Takže se daří získávat. Vlastně ta původní vize byla, že jo, založení bezobalu kvůli tomu, aby byl zdroj peněz pro vaše další aktivity, jako je teda Nízkoprah a rodinný centrum Srdíčko. Daří se to teda? Nám se to daří asi hlavně ze dvou důvodů. Za prvé, že jsme ve svých prostorech, a i když jsme v centru města, tak nemusíme platit nájmy, zvlášť když sem třeba lidi moc nemohli chodit. A za druhý, díky dobrovolníkům, díky té partě nadšenců, jak jste správně četl, protože lidi, kteří tady pracují, tak sice mají zaměstnaneckou smlouvu a dostávají za to peníze, ale ty peníze 90% z nich nechává zpátky jako dar. Takže my nemusíme víc, my nemáme skoro žádný náklady. Všichni, kdo tady pracují, to dělají vlastně z nadšení a rádi a dávají jim to smysl a rádi se setkávají s lidma. Takže když se někdo přijde, tak narazí na lidi, kteří to tady rozhejbávají, kteří to baví, kteří jsou nadšení z toho, že někdo přišel. Takže máme tady studenty, který tady, je to jejich první brigáda v životě, takže za stovku na hodinu prostě si tady něco ošahají, něco vyzkoušejí, komunikují s lidma. Celý nám to dává smysl v rámci toho, co děláme. No, já jsem se díval, že vy máte studenty i z Erasmus+, jak se vám jako daří přitáhnout do Ústí nad Orlicí vlastně zahraniční studenty? No, oni to jsou lidi, kteří jsou většinou nějaký životní křižovatce. Rozpadl se jim vztah, nebo studují nějakou školu a říkají si, neměl bych studovat jinou školu, skutečně je to to ono. Nebo nemůžou najít dlouhodobě práci a tak si řeknou, potřeboval bych najít nejdře sám sebe a pak teprve tu práci. Takže oni přicházejí trošku v nějaký křižovatce a ten rok, kdy se jdou na Erasmus, víceméně hledají, jak dál pokračovat.
To má možná pomáhá zas trochu ta jednota bratrská, ne? Že jako když jsem v tom nějakém vnitřním hledání sebe sebe, takže si řeknou, to by možná mohlo být zajímavý tady se tak najít. Pomáhá nám, protože máme tady zázemí, máme tady vlastně i ty prostory, pak tady vlastně můžou pracovat s dětma v nízkou Prahu nebo s miminkama, holky rádi se ty miminka nosejí a dělají pro ně věci a zároveň vlastně ta práce s lidma, to je to, co děláme. Všechno to vzniklo vlastně z jednoty bratrský a my si opravdu jako nějak otvíráme svoje životy a pomáháme si řešit takový ty životní trable. A nejenom trable, ale člověk se potřebuje neustále posouvat a potřebuje, aby mu někdo dával výzvy. Takže to jim dává smysl a kdo chce žít takový uzavřený život, tak ten víceméně se do dobrovolnictví u nás moc nehrne. To nejde. Funguje to takhle i třeba s lidma, který sem chodí, že jakoby tady získávají nějakou jakoby podporu třeba, nebo... No to vlastně vzniklo s těma maminkama. Mateřský centrum je vlastně plný maminek, který mají děti poprvé v životě a teď najednou si nevědějí rady. A dělám něco blbě a proč to dítě furt řve a měla bych být přísnější a teď ty kluky nemůžu furt řezat. A to jsou všechno otázky, se kterýma oni sem chodějí. Často taky věci svého manželství. Hodně maminek, co sem chodí, tak po třetím dítěti si řekli, tak my se vezmeme, jo. A tak si řekli, no tak vy tady máte faráře, tak udělejte nám svatbu. Takže jakoby oni opravdu si za pochodu dávají věci do pořádku a je tady proto prostor. Vlastně nám nejde o to, aby jsme ty děti a ty jejich maminky nějak uzábavovali, až prostě, aby dobře spali, ale jde nám o to, aby našli někoho, koho se můžou vyspovídat, s nějakou oporu, aby se tady cítili bezpeční a přijatý. A o to nám jde. A někdy to znamená i jako říct nepříjemnou věc, ale když oni vědějí, že je milujeme, že jako to není ve zlým, tak to vezmou. No. Protože ono je lepší říct tu nepříjemnou věc člověku do očí, než počkat, až ten člověk odejde a pak se začít říkat, jak ona to dělá. No a tak to děláme i s tatínkama. Tam to je trošku hůř, protože tatínkové jsou s náma jenom o víkendech nebo na nějakých výjezdech, stanování. A to všechno nám jakoby jde dohromady s tím celým záběrem, který máme a bez obaly jenom jedna malinká součást toho. Vy máte ještě kavárnu, že jo? Pak máte včelařství teda, kde děláte i apiterapie. Je to tak. To jsem slyšel poprvé vlastně. A přišlo mi zajímavé, že vy to děláte tím stylem jakoby inhalace vzduchu z úlu. Taky no. To mi přišlo dost zajímavé. Protože vlastně jak jinak vyléčit plíce bez chemie, než že do nich dostanu něco zdravého. A co je zdravějšího, než ten vzduch z úlu s rozptýleným propolisem, medem, kde vlastně je teplo a vlhko a přesto se tam nechytne žádná plíceň. Ty včely vytvářejí vlastně přirozený, v podstatě přírodní savo, který je bezpečný na vdechování a jediný problém je, že člověk to musí opravdu vdechovat pár desítek minut a pravidelně. Na to nikdo nemá čas dneska. Takže ono je mnohem jednodušší nechat si něco odoperovat nebo spoknout tabletku. No taky jsem koukal, že děláte hodně akce pro školy, kde si vozíte sebou prosklánej úl, což mě taky zaujalo, jakože něco takového existuje. No, právě, když nemůže Mohamed dobře, tak musí vrát Mohamedovi a když ty děti mají opravdu jednu hodinu a nepodaří se jim sem dostat, tak my vezmeme prostě do takového z obou strany je vlastně okýnko a mezi tím jsou ty včely, takže oni můžou šáhnout si a zjistit, jak to vyhřejvají ty včely, můžou tam hledat trubce, můžou tam hledat děvčata, můžou tam vidět ty medové zásoby, můžou vidět klubající se nový včelky, jak se prokousávají ven z těch svých buněk. Ale největší legrace je, když sem přijde celá třída, my je převlíkneme do těch skafandrů, oni si udělají velkou fotku a pak otevřeme úl a těch 10 000 včel kolem lítá. Je po mně leze tady ta a teďka jako vyloženě rozebíráme ten úl, to je pro ně nejzajímavější. Pro ty včely už tolik ne, protože rozebírat někomu domeček není příjemný, ale zatím jsme snad neměli ani žádný žihadla, prostě funguje to. To je skvělý. Já děkuji za rozhovor, ať se daří dál. Jo, díky.